Představte si, je pár. Eva a Adam. Mezi nimi je jakýkoliv problém. Například Adam laská u jídla. Jsou 3 typy problémů ve vztazích. Víc jich není. První typ problémů. Evě vadí, že Adam laská u jídla. Či je to problém? No, Eva má z toho blbý pocit, takže je to problém Evy. Eva si to má vyřešit. Jaká je realita? Ještě u toho žrádla chrochtej, ty prase. I když z něj udělá neurotika, Adam přestane před ní jíst, nebo jí tak, aby nemlasknul pro Boha, tak ale všimněte si Evy. Přestalo jí to vadit? Pořád jí vadí mlaskání. A já vám garantuju, že velmi rychle jí začne mlaskat někdo další v její blízkosti. Proč? Aby měla příležitost v sobě najít, tohle mi vadí, to mám sobě vyřešit. Nějak se jí to bude dít dál. Druhý typ problému v tomhle vztahu. Adam mlaská u jídla a vadí mu, že mlaská. Či je to problém? Tentokrát Adama. On má blbý pocit z toho, že mlaská. On by si to měl vyřešit. Třetí typ problému. Adamovi vadí, že Evě na něm vadí, že on mlaská u jídla. Či je to problém? Adama. Jemu vadí, že Evě to na něm vadí. To znamená, že si říká něco na ten způsob, jí to na mě musí hrozně vadit, když já mlaskám u jídla. No jo, ale to je problém Adama. Jemu to vadí, že Evě to vadí. Evě to nemusí vůbec vadit. Ta může být úplně v pohodě. A i kdyby jí to vadilo, tak pak je to ten první typ problému. Evě vadí, že Adam mlaská. Víc problémů než tyto 3 neexistují. Dosaďte si cokoliv. Manžel mi je nevěrný, nebo chlastá, nebo kouří jak fabrika, nebo nechodí do práce, nedá mi peníze. Jsou jenom 3 typy problémů v jakýkoliv oblasti. Metoda Ruš je název pro systém, který jsem vymyslel. A ta zkratka znamená rychlá a účinná změna skutečnosti. Hodně dlouho jsem hledal něco, co pomůže pokud možno každému člověku a pokud možno na všechno, na cokoliv, na jakýkoliv problém. A tak jsem hledal, používal jsem nejrůznější techniky, nejrůznější metody, nejrůznější systémy, až jsem zjistil, že to nejjednodušší, nejúčinnější je, když akceptujeme to, jak to je. Ať se nám to líbí, nelíbí sebe víc, akceptuji, jak to je a v té chvíli začnu zjišťovat, že už to v mém životě není, že mě to přestalo trápit. Tak aby jsme pochopili, jak ruška funguje, je dobrý si nejprve říct, jak vlastně ty problémy vznikly. Jednoho dne jsme vytvořili nějakou negaci. Prostě jsme pojmenovali nějakého člověka, nebo nějakou situaci, nebo sami sebe negativní myšlenkou. Jenomže po negativní myšlence najde nepříjemná emoce, tak silná, jak silně já to prožívám, jak hodně mi to vadí. My tedy potřebujeme co? Najít tu negativní myšlenku, kterou v sobě máme. Je úplně jedno, jestli budeme říkat v podvědomí, v nevědomí, v paměti. Důležitý je, aby jsme to pochopili a následně s tím uměli pracovat. Sezení při terapii metodou Ruš probíhá tím způsobem, že klient sedí, terapeut tedy také. Klient má zavřené oči, terapeut ne. A ten princip se dá připodobnit k rozhovoru. Vedu klienta tak, že on si nachází ty negace ve svém podvědomí. To už je systém, který je velmi propracovaný a který učím na výuce, na kurzech s metodou Ruš. A klient si nachází postupně všechny svoje problémy,
který dávno už většinou zapomněl, není si jich vědom, anebo logicky usuzuje, že je to takhle a pak zjišťuje, když ho vedu přímo do podvědomí, že to tam má poskládaný trochu jinak, než si myslel. A následně ho vedu tak, že si čistí ty nepříjemné pocity od těch negativních myšlenek. A tím se rozplynou v prostoru z jeho osobního vesmíru, přestává je od této chvíle navždy žít. Lidé, kteří jsou vnímaví, tak vnímají, že se vlastně ta negativní energie, ta negace v tom člověku úplně rozpustí. Podívejte, takový příklad. Třeba klientka má problém, že její dítě třeba je neposlušný, že ve škole neposlouchá, nosí poznámky a pořád maminku tahají do školy a říkají, jak to vaše dítě je nevychovaný. Tak maminka sem přivedla svý dítě a já na 7letýho šíka. Ty máš nějaký problém? Ne. A chceš něco řešit? Ne. To dítě bylo úplně v klidu. Kdo měl problémy? Ta maminka. Takže tatínek se ho odvez, odjeli a my jsme řešili s maminkou asi 3 hodiny její problémy se synkem, její vztahy s rodičema, protože děláme ostudu, vzniklo vlastně v dětství, když tatínek se v hospodě opil a potom jí dělal na vesnici ostudu. Takže to dítě jí zase dělalo ostudu. Stejný program v mamince, nikoli v dítěti. Přestala mít tyhle problémy v sobě, bylo jí to vlastně, měla to vyřešený, tím pádem už z jejího úhlu pohledu jí bylo jedno, že to dítě se takhle chová, neměla z toho nepříjemné pocity a ten kluk tak nějak bez jakéhokoliv dalšího úsilí se přestal takhle chovat. Častý strach nebo obava nebo nejistota klientů je, já si ale nevzpomenu na ty příčiny. Během těch mnoha let, co pracuji s klienty, tak jsem zjistil, že my jsme si většinu, ne-li všechny problémy vytvořili v interakci neboli ve vztahu s těmi základními protagonisty našeho života, v těch základních vztazích, což je máma, táta, případně druhá máma, druhý táta, pokud jich má někdo víc, nebo vychovatelky, operky a podobně. Potom je to vztah těch rodičů. Ani si neumíte představit, kolik my si táhneme problémů dál z těchto vztahů. Představte si všichni, každý z vás teď, co vám vadilo na vztahu vašich rodičů. A teď si uvědomte, žiju to taky? Já zase ve svém vztahu? Většinou to tak je. Pokud to tak není, jsou 2 možnosti. Buď to máte v sobě zpracovaný nějak, anebo jste si řekli, tohle já nikdy nebudu žít, ale potom sami sebe válcujete další negací, která převálcovala tu původní. Někdy přijdou klienti, mají sepsáno na A4 s obou stran nejlíp, co všechno jim způsobilo problémy v jejich životě, to je zcela zbytečný. Je nejlepší se vůbec nějak nepřipravovat, takovému člověku to jde potom nejrychleji a nejlíp. Naopak to, co zase vytvořil svojí hlavou, co tam určitě je za příčiny, většinou je úplně někde mimo, protože uvažoval logicky. My ale pracujeme sice logicky, ale speciálním způsobem tak, že za pochodu vytahuji z klienta ty problémy, který měl v té době, když je vytvořil. Že je vyřešený problém, pozná klient snadno. Oproti původním nepříjemným pocitům tam nemá ani zbla nepříjemného pocitu. Ani v té emoční rovině, ani na tělesné úrovni. Takže se stává, že přijde klientka, třeba přišla ve čtvrtek s tím, že má myom, bolesti v podbřišku a v pondělí je objednaná na operaci. Během asi 1 hodiny práce přestává mít bolest a
Dočistili jsme všechno kolem tohoto problému a když potom šla na tu operaci v pondělí, tak její lékařka, když dělala ještě předoperační vyšetření, tak říkala, ten myom je daleko menší a co mě se moc líbilo, a je úplně jiný. Takže nemá význam, abychom ho teď operovali, uvidíme, jak se ho bude vyvíjet dál. Teď je období, kdy lidi jsou hodně nespokojení s tím, co se děje a jdou do ulic a bojujou. Ale přesně ten boj je to, jak to přitahují znovu a znovu zpátky. A kdyby si to vyřešili v sobě a budou šťastní a spokojení s tím, jak to je, sami se sebou, se svým životem, tak vlastně tohleto se začne projektovat vně a začne být svět i ti další lidi, kteří na sobě nechtějí pracovat, začnou se chovat lépe, rozumějí. I oni budou šťastnější, protože vemte si to úplně logicky, když přijdete domů a váš partner je nešťastný, jak se cítíte vy? A když je šťastný, jak se cítíte vy? A to je celý, oč tu běží. Vyřešit to v sobě, aby ti kolem vás byli šťastní, protože vy jste šťastný. Principiálně jsou dvě možnosti, když se člověk rozhodne metodou růž pracovat a zbavit se problémů. Jít na individuální terapii. Samozřejmě, že doporučuji, abyste šli k terapeutovi, který prošel všemi kurzy a je kvalitní. To poznáte úplně jednoduše na stránkách metodaruš.cz nebo SK a tam si najdete jak ve svém regionu, tak kvalitního terapeuta z těch, kteří tam jsou uvedeni. Nebo můžete jít na kurz, případně na kurzy, kde se budete učit základy toho, jak skutečně lidská psychika funguje a budete se učit praxi, jak sami sobě pomoct a případně jak pomáhat těm ostatním. Těch kurzů je celá škála. Při individuální terapii pracujete na sobě řádově několik hodin, kdežto na kurzu pracujete na sobě několik dní, což je velký rozdíl. A individuální terapii doporučuji pro lidi, kteří užívají psychofarmaka, nebo mají akutní problém, a nebo prostě z nějakého důvodu nechtějí na kurz, nebo jim stačí vyřešit nějakou lapáli ve svém životě. Kurz je velmi efektivní. U kurzu se mi líbí, že se lidi naučí sami se sebou pracovat, takže když dříve nebo později mají další nějaký problém, který se jim v jejich životě vynoří, můžou si s ním už sami zapracovat tak, že se ho zbaví. Což po individuální terapii většinou lidi neumějí. Chápu, že protože jsem já vytvořil tu metodu růž, takže ji nebudu hanět. To je taková logika zvenku od okolních lidí. Já doporučuji buď si zajít na individuální terapii, anebo na stránkách www.karelnejedli.cz dohromady y. Máme i zpětnou vazbu od klientů, od účastníků kurzů našich metody růž a tam, když někdo napíše nějaký hezký mail nebo SMS-ku, tak se ptám, jestli to můžu uveřejnit na ty moje stránky, nebo naše s Evičkou, s manželkou. A pokud mi odepíše, že jenom jméno příjmení, tak je tam nedávám, protože musí tam být nějaký kontakt. Mail nebo i telefon nejlepší, nebo aspoň ten telefon. Prostě něco. Proč? Protože vymyslet si můžu leco, že jo? Ale ty kontakty tam chci proto, aby kdokoliv zvenku se mohl přesvědčit. Vy tam uvádíte, jak vám to pomohlo, jak se vám změnil život a podobně. Je to tak, nebo je to nějaký výmysl? No a ten člověk, ať mu to řekne, jak to je ve skutečnosti, si popovídají, se setkají
ať prostě má tu jistotu, jestli to je podfuk nebo ne. Jsou tam desítky zpětných vazeb, tak jako si myslím, že v nějakých 10, 20, 50 kontrolách, jestli to tak je, že vás to přesvědčí. A pak máme v současné době asi 660 absolventů kurzu metody Rouge. Je pravda, že většina zůstala jenom u toho, že jsou šťastní s tím, že si vyřešili svoje problémy, ale pak z nich právě vznikly často terapeuti metody Rouge a s nimi můžete taky konzultovat, jak to je, poradit se a samozřejmě využít těch kontaktů i na mě, na nás s manželkou. Na těch stránkách mých najdete i mobil na mě, e-mail, cokoliv. A jsme tady proto, abychom pomáhali lidem. To je, ne pomáhali, ale těší mě a blaží, když se někdo ozve, přijde, vysvětlí mu principy a žasne, jak je to jednoduchý. A jak ta klinická psycholožka, která my potom posíláme a říká mi po kurzu, nebo posílá, nebo píše v tom mailu, podívej se na mý stránky, Karle, a já se dívám, tam má, vystudoval jsem tohle a metodu Rouge a v současné době praktikuji pouze metodu Rouge, protože je nejúčinnější. A pokud vám vadí, že štěká do toho pejsek, tak je to právě ono, je potřeba si to vyřešit. Protože já ho rád vidím, lumpíčka. I slyším.